Čusíka z dušku, půjdeme do Víky, zdar vás vítám dušku, jsem na druhá. Vítejte u mé rychlé informačky, protože je hrozně pozdě večer a hnedky bych vás chtěl informovat, že jsem hrozně naštvaný, že když se vás ptám, jestli se vám intro líbí nebo ne, tak vždycky, nebo jestli se vás zeptám, jakou mám natočit další minihru, tak tam není ani jeden komentář. Proto vám chci říct, abyste mi to fakt psali, jak to mám zlepšit. A co mám dělat pro to, abyste mi dali odběry. No a taky, no takové věci, no. Prostě odepište mi do těch komentářů aspoň někdo, ať vím, co vás zajímá, co mám natočit. Prosím, jen když šílím a se mnou bude konec. No to je tak asi všechno, to bych vám chtěl říct. Určitě se podívejte do můj intro a řekněte mi, jestli se vám nějaké z nich líbí, abych mohl ty intro dávat do videí. No, to je asi tak všechno, co jsem vám teda tím pádem chtěl říct. Já se s vámi teďkom teda už rozloučím. Uvidíme se u další informačky nebo prostě u něčeho. No, tak mějte se a čus dus!